Dobrý den. My bychom tady s Robertem dneska udělali workshop na téma vaskování na vasek. Poprosil nás o to Ondra z firmy Omask. Takže jenom vlastně bychom se tady věnovali vaskování v rámci úplných základů. Nebudeme se pouštět zatím do něčeho složitějšího, ale my s Robertem bychom tady udělali takový základní věci, jako jsou německé kříže, americké hvězdy, britské kokardy, aby jsme to během té hoďky stihli. Co bychom k tomu řekli? Na začátek, co jsou vlastně masky, jaký mají výhody oproti obtisku a jaký mají nevýhody, protože to samozřejmě nese vždycky nějaký plusy, minusy. Masky oproti obtiskům mají výhodu v tom, že se u nich rezikáce přestříbřejí. Nebudu vám lézt z povrchu oproti obtisku, nejsou to prkna. Obtisky nejsou špatný, když s tím má člověk umí, dá se s tím samozřejmě kontrolovat velice dobře, ale nástřik je nástřik. Proto se dají používat ty masky. Masky jako takový. Je potřeba se u toho trošku zastavit a přemýšlet, co se s tím dá dělat. Jak to dělat? Protože ta maska má nevýhodu tu, že je potřeba usadit na první dobro. Takže s ní nepohnete jak s obtiskem. To je asi největší nevýhoda toho maskování, že člověk u toho musí trošku měřit a přemýšlet. Takže pravítku se neví. Další výhoda těch masek oproti obtiskům je patinování. Protože je to vlastně stejný nástřik, jako je zbytek modelů. Takže vám tam na tom bude držet úplně stejně mož, úplně stejně vám na tom bude fungovat tlak a další postupy. Nevýhoda těch masek, jak jsem říkal, tak je to usazování a je potřeba trošku si dávat pozor na čistotu povrchu, na přípravu toho povrchu. Samozřejmě nebudu tady se bavit o extrémech, jako jsou chroupání čipsů, jezení bůčku a takovéhle věci. To samozřejmě považuji za největší prasáka, ale znám takový jedince, který si to nepustí. No a co, Jakub? Někteří s tím vyhráli 4x mistr republiky, no. To tady viděl Hans, to tak ho trašpí. Takže samozřejmě ideální rukavice, že ho berte. Já to vyfotím. Neznám. Takže já tady nebudu říkat, že ideální rukavice, samozřejmě odmaštěný povrch. A dávat na barvu nebo na sůl. Samozřejmě jsou tady dvě možnosti toho nanášení masek. První možnost je ta, kterou volím já, to je dávat masky už na připravený povrch. To znamená na kamuflážní barvy. Když máte nastříkaný povrch, můžete tam dát samozřejmě už nějaký pre-shading, post-shading a masky dáváte potom na to. Třeba kolega kamarád dělá ten postup obráceně, že dá subfacer, nastříká označení, zamaskuje ho, nechá tam masky až do nástříku, až po nástříku kamuflážně sundává. Já osobně tohle nevolím, nemeruju, radši to dávám až potom na hotový povrch. Já to dávám na stříbrnou. Ne, tady kamarád Ivan říká, že třeba se to hodí na stříbrnou, když dáte kovový povrch. Tak samozřejmě jsou barvy, které nejsou moc přátelské k tomu, když je maskujete, když je dáváte tamní a pásku, nebo klid pásky. Tak ty barvy samozřejmě, to myslím zrovna ty lešitelný bunze. Oni vypadají krásně, ale právě, jak říká Ivan, nedají se moc maskovat. Já používám oklady a na ty moc nalevíte. Takže je potřeba samozřejmě věc, čím střídat. Ohledně těch masek nebo toho maskování. My jsme tady s Robertem si připravili dvě letadla, já vám tomu letadlo zalazím. Kde už tam Robert teďka chystá americkou hvězdu. První krok, když teda budu brát, máme to teďka v tom stádiu, že dáváme ty masky na surfacer. Není to v preferenci, ale je to jenom v tom, že jsme tady nachystali tenhle ten podklad právě na tu prezentaci. Robert první, co udělal, tak samozřejmě si vyměřil místo, kam tu masku dá, aby s tím nebojoval následně. Má ji v rovině, má ji usazenou na místo. Z masky, já tedy vezmu ten Aršík pro představu. Promiň. Hele, takhle my jsme tady. Tady jsme. Takže takhle vypadá vlastně Aršík s maskou. Z toho Aršíku první, co je, tak si člověk odstřihne tu jednotlivou masku. Z té jednotlivé masky si potom sundá ten vnější lem. Ten vnější lem má vlastně Robert nalepený na letadle. Z té masky potom zůstane ta vnitřní maska. Po usazení té masky je potřeba zamaskovat okolí. To znamená, ta maska má, dejme tomu, zhruba 4 cm, aby si člověk nezaprasil okolí, tak zamaskovat okolí. První krok, co potom následuje, je nastříkat tu masku, nebo nastříkat ten povrch barvou. Robert používá rovnou modrou. Tu modrou barvu na té americké hvězdě, je tady ten obtisk? Obtisk? Tady byl obtisk, ne? Obtisk? Ne, tady bylo, jsem to zdálo. Zbytek? No. Tak samozřejmě tu modrou barvu dá jako základ. Jakmile to uschne, tak se na to potom usadí tahle ta maska. Zbytek. A nastříká se bílá barva. Chvilinku počkáme, než mu to uschne. A jak se k tomu dostaneme, tak potom budu říkat dál, co je potřeba dělat. Protože u toho maskování samozřejmě máme 2-3 možnosti, jak to udělat. Ani jedna není správná, ani jedna není špatná. Robert začal modrou barvou. Já začínám třeba bílou, kde potom vlastně dostříkávám zpátky tu hvězdu. Je to spíš o osobní preferenci, než o tom, kdo, nebo jak si myslíte, že to je správně. Každá tenhle postup vás stejně dostane k tomu cíli, kam potřebujete. Já počkám na Robíka, až to bude mít. Robert, teďka dej to prosím tě pod kameru. Robert na tu masku nalepil přenosku. Přenoska je vlastně folie, která lepí, která je samolepící, nebo která má ten povrch, na který ta maska přilne. Robert vám teďka ukáže, jak tu masku na tu přenosku přemístit. To znamená, masku si otočíte, opatrně si to pinzetou od okraju otrolujete a pomalinku postupně tu folii, na které ta maska je nařezaná, odlupujete. Je to minimálně 90 stupňů, jo, hoši. Když to budete dělat pod menším úhlem, tak se vám to bude zůstávat. Odlepovat. Je to hlavně kvůli toho, aby ta maska se vám nějak destrolovala, protože už ji nedáte do tého tvaru, jak budete potřebovat. Když to takhle pokřivené dáte na model, budete stříkat, bude se vám to zdát rovně, ale jak to odmaskujete, tak zjistíte, že to máte takovou mexickou vlnu potom, jo, různou. Jo, jediné, u čeho to nemusíte dělat, je u kruhu. Kruh, ten se vám nějak nedeformuje, nepokroutí. Jo, takže jak kvůli toho, aby mi to zůstalo tak, jak mám, protože to je už tenký lem, hlavně tady tenhle tenký lem by se mi zkroutil, jo, takže bych to měl tak nějak různě pokřivené. Takže to jenom vezmu, takhle si to pinzetou zohnu a pod tím úhlem 90 stupňů, jo, to vždycky takhle jako nadzvednu a hned přilepím na tu přenosku, protože ta přenoska nelepí až tak moc, jak ta páska, jo, takže musíte to, chce to trošku cviku, jo, samozřejmě. Je důležité říct, že bez té přenosky to maskování je daleko těžší. Ta přenoska stojí pár korun, Ondra to má třeba na e-shopu nebo to tady prodává. Kdo to má zájem, tak tu přenosku prostě považujte za nutnost toho maskování. Já jsem kupoval přenosku, koupíte ji v nějaké reklamce a dal jsem mi 20 korun a dala mi 2 a čtvrtky. Jako, to je, nebo to koupíte u Ondry. Trošku dráž samozřejmě. To musí přivést. No ukaž to prosím tě na tu kameru, tu přenosku, jak to máš nalepený. Jo, takhle to potom vypadá. Takhle je vlastně ta maska nalepena na přenosce v tom stejném tvaru, jak je to vyřezaný z plotru, co vám ty masky přijdou. Není to nějak deformovaný, přesně v tom stejném tvaru, 90 stupňový úhly. No, teď už se jenom musíte trefit. Nejlepší je začít v nějakém rohu a vlastně chvilku se jak pod vodou přestat dýchat. Myslím ti trošku to, můžu ti to... No. A ti to mám těžší, jo? Hele, já ti to dám... Tak to já vím, tam jsou. No. No, tohle to se mi leskne, takže nic nevidím. Takže... Tak jo, tak začnu někde v rohu a potom už... Jestli to pomůže, nepomůže, co? Potom už to musíte, ale už se... si s tím pohrát, jo? Je tam prdlej zvídět. Tak? Tohle, leskne se to, že? Všechno. Nicméně se mi to podařilo trefit. Jak říká Robert, je u těch amerických hvězd potřeba začínat v rohu. Chytá se ten úhel líp. Potom, co to usadí, povede se mu to vlastně do té vnější masky, dát tu americkou hvězdu. Je potřeba to trochu zaťupat pinzetou, ucho, šťourem, čímkoliv. Až ta maska je usazena, tak v tomhle je potřeba trošku té masce pomoct, protože vlastně i mezi tou maskou a tou vnější maskou, i když to sedí, dá se podle voka jak prdel na hrnec, tak je potřeba to zamaskovat. Na to zamaskování je ideální použít tekutou masku, to znamená Maskol nebo třeba od MIGA, co tady mám já, to Liquid Mask. Je to klasická tekutá maska, kde... Zamaskuješ to nebo to nebudeme maskovat? No, dej, mlačím. Tady je třeba... Krátko by bylo nejlepší. To se dá vodou nebo čím se to dá? Tady je to tvoj. Tam? Takže tou tekutou maskou si zamaskujete vlastně ten přechod vnější masky a té hvězdy. Je to během chvilky suchý a ušetří vám to hromadu nervů. Vlastně tímhletím se vyvarujete toho, že byste potom měli bílej lem na té hvězdě. Protože samozřejmě barva, jak je řídká, tak se vám dostane všude. A ten kontrast té modré s tou bílou je samozřejmě tak velký, že to uvidíte vždycky. Já počkám, až to bude Robert mít, ono to bude fakt za chvilinku vyschlý. A budeme stříkat bílou. Dobré, už to. Já tam třeba dávám normální pásku, jo? Já si nastříhám nebo nařežu na tenočké proužky a oblepím to, jo? Nebo... Místo samozřejmě té tekuté masky. Já třeba používám tu tekutou, protože se mě s tím dělala líp. Už každý si musíte svůj. Ale nicméně pointa je v tom, že to je potřeba zamaskovat. Takže vlastně teďka je maska usazená, zamaskovaná, modrá barva nastříkaná, dáme bílou a dá se maska za chvilinku sundat. Teď to zkusím dát na kameru, aby to bylo vidět. Jo. Je tam vidět ta tekutá maska s tím, že vlastně teď je tam snad vidět to, co se bude dostříkávat. Co to přines? Řídké? Řídké. Barvy ředíme stejně, jak jsme zvyklí, samozřejmě na nástřih kamufláže. Není potřeba to dělat řidší, hustší. Prostě ideálně, tak jak jsme zvyklí. A stříkáme samozřejmě tenké vrstvy. U toho stříkání je blbost to zaplavovat ten povrch. To prosím nedělejte. Vždycky tenkou vrstvu, vrátit se k tomu dvakrát, třikrát, nesnažit se to nastříkat najednou. Tady snad vidíte vlastně, jak to Robert stříká doopravdy z jednoho místa na druhý, žádný zaplavování, tenká vrstva. No, to je výhoda, že vlastně barvy Gunze C jsou okamžitě suché. Ale když já vyčistím pistol, tak už to je většinou suché. Potom další výhoda je samozřejmě ta, že tu barvu můžete rovnou patinovat. Rovnou teďka třeba, když tam máte tu bílou, tak se dá okamžitě vystínovat. Třeba jenom nějakým špinavým ředidlem, přijet linky paneláže, přijet nity, jenom doopravdy náznakem. Má to člověk rovnou zamaskovaný, takže dá se to udělat rovnou. Nicméně, kdo je zvyklý třeba i potom, až ta maska je sundaná, díky tomu, že to je nástřik stejnou barvou, jako je kamufláž, tak to reaguje s povrchem stejně jako ta ostatní barva. Máš to? Takže chvilku počkáme a dá se maska sundávat. Nebudeme zbytečně čekat a já se to budu teda postupně pokoušet. Samozřejmě, když jsme se chystali, zapomněli jsme na velice důležitou věc, a to jsou uchošťoury na čištění pistole. Kdyby náhodou měl někdo uchošťour, byli bychom mu neskonale vděční. Nejlépe nepoužitý. Ano, nejlépe nepoužitý. Tak. No, a teď to přijde. A zase pomalu, opatrně. Nestrhnout to najednou jak náplast. No. A je to. Nic těžkého. Jo, nechám to tak třeba 20 minut a to úplně vytvrdne a potom, jak se vám na těch rozích udělá vlastně okraj. Nemusíte to ničím brousit a stačí normálně prstem. Pojezdit a to zmizne. Nebo úplně potom nějakou 2000 pod vodou jenom lehoučce, jo. Ale normálně to stačí fakt, jak to ne... Teď to je ještě takové gumové, jo, tam je trošičku větší vrstva, ale když to úplně zaschne, tak fakt vezmu a normálně prstem to... Nebo přestříkat levelingem. No, nebo levelingem, to už potom... A další nasledující patino, to znamená wash, jo, budete tam dávat nějaké pigmenty nebo cokoliv, oleje, že, a to, tak už to úplně zacelí a nejde vidět vůbec.